moc vás zdravím a ráda bych vám představila pozici asistent HR nebo vlastně asistenta do personálního oddělení, kdo nezná tuto zkratku, s angličtinou a němčinou. Tak, pojďme se na to podívat do výrobní společnosti, která sídlí na Žďársku, tak potřebujeme člověka do personálního oddělení, který by měl na starosti jakou specifickou agendu, kterou nepředpokládáme, že budete znát a umět, takže je možnost se to všecko doučit. Je potřeba umět velmi dobře anglicky i německy na úrovni B2, oba dva jazyky, protože budete vlastně komunikovat s centrálou v Německu a s dalšími pobočkami firmy, a ta agenda, kterou budete mít na starosti, je vlastně oblast GDPR, neboli ochrany osobních údajů a budete pečovat o vyslané zaměstnance do nebo z, ze zahraničí. Je to hodně spojeno by i s právničnou, oni samozřejmě mají firmního právníka, takže takové ty právnické záležitosti se řeší přímo s odborníkem. Tohle je takový jako, řekněme, referent mezi spojka člověka, který vlastně to všechno řeší, vykomunikovává a právě je zde potřeba Umět anglicky a německy, což je vlastně základní požadavek. A ty ostatní věci se doučíte. Samozřejmě, pokud máte z personalistiky nějaké zkušenosti nebo tady z těch dvou oblastí, je to určitě velká výhoda. Je to teda zahraniční společnost, nabízí spoustu benefitů, krom platu, což by jsme spolu řešili na online meetingu, protože je to hodně jakoby individuálně na základě vašich zkušeností. Tak je zde i 13. plat, mají týden dovolené, navíc přispívají na dojíždění, mají zde závodní stravování, penzíko, životko. Mrkněte se na to, máme to tady všechno vypsané. Pokud by vás to zaujalo, chtěli byste vědět podrobnosti nebo na hledáte nějakou třeba i jinou práci, určitě se nám neváhejte ozvat přes třeba tady ten kontaktní formulář na našem webu, poslat životopis, probrat možnosti, v každém případě nám to přijde ty vaše materiály a buď já nebo Andrea Popková, moje kolegyňka personalistka, se s váma spojíme a probereme detaily. Tak já vám přeji v roce 2022, aby se vám dařilo a abyste dělali práci, která vás bude bavit, ať už to bude tady tato Personalistická práce nebo jiná. Na našem webu máme 90 pozic, takže na to mrkněte, a my se na vás budeme těšit třeba na nějakém online meetingu. Mějte se krásně.